Většina z nás se celý život za něčím žene. Za sportovními úspěchy, za kariérním vzestupem, větším domem nebo lepším autem. Prostě čímkoliv, co nám někdy někdo řekl, že je v životě důležité. Ale úspěch nemusí nutně znamenat spokojenost. A to je to, o čem bych si dnes chtěla povídat s mým hostem Pavlem Řehákem, partnerem ve společnosti Vigo Investments a ředitelem pojišťovny Direct. Pavle, vítej. Ahoj. Pavel Řehák, partner ve společnosti Vigo Investments. Již v 35 letech se stal generálním ředitelem České pojišťovny, aby následně spoluzaložil investiční společnost Vigo Investments. Věří, že lze provozovat biznis na špičkové úrovni a zároveň udržovat etické hodnoty. Součástí firmy je i nadace, která pomáhá zejména autistickým dětem. Mezi jeho úspěchy patří akvizice pojišťovny Triglav, přejmenované na Direct, a český startup Xpenza. Pavle, co byl ten moment, kdy jsi si nějak zásadně předefinoval, co znamená úspěch pro tebe? Já myslím, že těch momentů má v životě každý asi hodně. Většinou to bývají takový ty klasický zásadní situace, kdy si vlastně kladeš otázku, proč to vlastně všechno dělám. Já jsem jich měl taky několik. Dneska bych definoval úspěch úplně jinak, než třeba před 15-20 lety. A já vždycky těm momentům, já jim pracovně říkám, že si dělám inventuru. A že si dělám inventuru v tom jako smyslu, jestli to, jak trávím čas, dává smysl, nebo jako dává smysl v tom, jak si myslím, že bych ho měl trávit. A ten první moment, když jsem tohle vlastně začal dělat, když jsem použil slovo inventura, tak byl, když jsem odcházel z McKinsey po 7 letech, nebo tehdy vlastně ten proces začal po 6 letech. A rok mi trvalo, než jsem došel vlastně k té odpovědi, jestli McKinsey je správný místo, nebo není správný místo. A bylo to právě v souladu s tím, jestli to, co dělám v McKinsey, vlastně směřuje k tomu, abych dosáhl úspěchu, tak jak jsem si ho tehdy definoval. A já jsem si říkal, že to prostě nedává smysl. Přestože to je prostředí, kde se člověk strašně moc učí a dělá na hrozně zajímavých věcech, tak jsem si kladl otázku, jestli jako si chci do konce života počítat 12 hodin tam a 4 hodiny tam a 3 hodiny s dětma a 2 hodiny s manželkou. A tak ses rozhodl, že odejdeš z McKinsey a šel si do České pojišťovny? No, to byly dvě přemýšlení, jo, protože jedna věc je říct si odejdu z McKinsey a druhá věc je říct si, kam půjdu, jo. A to byly úplně a proč půjdeš zrovna do České pojišťovny? Protože já, když jsem přišel domů a oznámil jsem své ženě, že nastupuju do České pojišťovny jako náměstek generálního ředitele v České pojišťovně, tak takovou jako salvu smíchu jsem nezažil už dlouho od své ženy. A ta mission byla ještě větší kamikadze. To bylo ta mise toho, proč jsem tam šel, nebo proč jsem si myslel, že jsem tam šel, byla v podstatě sebevražedná. Dohodli jsme se, že se přidám do týmu pojišťovny a pokusím se pomoct k tomu, aby se pojišťovna dál posunula, aby se změnila. Mně se na tom hrozně líbilo, že ten člověk, za kterým já jsem vlastně šel, se kterým jsem to všechno diskutoval, tehdejší generální ředitel pojišťovny, ji chtěl reálně posunout. Já jsem mu věřil, že ji chce posunout. Viděl jsem ten plán nebo tu jeho vizi a sdíleli jsme tu vizi, myslím si, že poměrně hodně. Pro mě to byl vlastně tak jako první krok k tomu, abych začal dělat v životě to, co věřím, že v životě dává smysl dělat. Já jsem si to uvědomil v jedné situaci v pojišťovně, která byla pro mě osobně extrémně intenzivní. A tohle všechno vlastně stělesňovala. Já jsem měl na starosti projekt, který se jmenoval Klientovo štěstí. Aha. Zkráceně Klíště. Česká pojišťovna je dobrá ve vytváření názvu projektu, tak tohle byl projekt Klíště. Ale ten projekt byl zaměřený na to, aby se zvýšila spokojenost klientů s tím, co pojišťovna dělá. S každým setkáním klienta, aby se zvýšila kvalita toho, co děláme. Což znamenalo, že se musíš dotknout, a zhruba 160 lidí mělo být zapojeno do toho projektu. Znamená obrovská mašinerie. A já jsem samozřejmě jako extrémně motivovaný, tehdy ještě mladý manažer, měl všechno nakreslený, vymyšlený. A přišel jsem do té místnosti, kde jsme měli ten projekt zahájit, tam sedělo těch 130, 140 lidí. A já jsem tam uviděl jednoho člověka. Byla to kolegyně, o které celá firma věděla, že se vylečila z rakoviny před asi 2 lety. Byla to strašně fajn ženská,
hrozně zapálená pro tu firmu, pracovala pro ní s nasazením, byla hrozně jako konstruktivní a pozitivní člověk. A zhruba pár měsíců před tou událostí, bohužel taky celá firma se dozvěděla, že se jí ta rakovina vrátila. A mě to úplně, já jsem přišel do té místnosti a všiml jsem si ji a nějak jsme se protnuli očima a já jsem si najednou uvědomil, že je všechno úplně jako irelevantní, že můžu tady stát a můžu 2 hodiny kázat o tom, jak klientovo štěstí je to fantastická věc, pro kterou by měli padnout. Ale najednou se ptáš, ale proč tenhle konkrétní člověk by tady měl sedět dneska, měl by mě poslouchat, co mě dává právo na to mu říkat, jak má trávit svůj čas, protože toho času má extrémně málo. A co mi dává tu možnost vůbec jako lidem říkat, co mají dělat. A proč já bych měl být ten, kdo jim má diktovat, co je v jejich životě správný, aby dělali. A řekl jsem jim, máme nachystanou prezentaci, máme rozmyšlený projekt, o kterým se chceme bavit, ale dneska se o tom bavit nebudeme. Dneska mě zajímá jedna jediná otázka. Proč tady sedíte? Najednou jsem si uvědomil, že pokud ta jejich odpověď nebude aspoň trošku sladěná s tím, proč já si myslím, že dává smysl dělat tenhle projekt, tak to stejně nebude fungovat, tak to stejně bude mechanika. A nebudeme v tom nejlepší a možná, že budeme průměrní a uděláme to jako jakákoliv jiná korporace, ale to nás nedostane mimo tu řadu všech ostatních pojišťoven, mimo tu šeť, která na trhu tehdy panovala a dneska ještě panuje. Já jsem to viděl na některých lidech. U některých lidí jsem tu otázku neměl, protože jsem věděl, proč přišli do pojišťovny. Oni přišli měnit svět k lepšímu. Přišli vlastně za tou vizí, kterou já jsem s nima nějak diskutoval a řekli, tohle je, jak já chci trávit svůj čas. A takže u nich jsem tu otázku neměl. A u těch, u kterých jsem tu otázku neměl, tak jsem viděl, jak ohromně nezastavitelní jsou. Ve srovnání s těma, kteří pracovali mechanicky. Takže jsme si povídali 2 hodiny o tom, proč tam jsou lidi a co je pro ně v životě důležitý. Pro mě to byla obrovský zdroj pokory, protože najednou si uvědomíš, že těch 160 lidí, respektive 4000 lidí, kteří v České pojišťovně tehdy pracovalo, každý ráno vstávají a mají svoje problémy a přemýšlejí o svých věcech v životě a mají svoje výzvy, mají svoje sny. Je strašně důležitý, aby pokud chce někdo v nějakém týmu něco dosáhnout, aspoň to je to, co mně se zdá, že funguje, je ty sny co nejvíc sladit, nebo aspoň částečně mít překryv v těch odpovědích, proč dělám to, co dělám. Možná by si mohl pro diváky říct, že ty jsi vlastně odešel z České pojišťovny a založil si vlastní firmu Vigo Investments, nebo Vigo. Vlastně to není ani firma, to je vlastně jako skupina, která stojí na 2 pilířích a snaží se naplnit právě to, že měníme svět k lepšímu. A jeden ten pilíř je, že se snažíme dělat špičkový biznis tak, aby jsme ho dělali v souladu s hodnotama, které vyznáváme, aby jsme ho dělali na špičkové evropské nebo světové úrovni a aby jsme posouvali definici toho, co je normální v tom odvětví, ve kterém působíme. A tam, kde business mechanismy nefungují, tak tam se snažíme působit prostřednictvím nadace a posouvat věci k lepšímu tímhle směrem. 3 tipy Pavla Řeháka. Dělejte to, co vám dává smysl a baví vás. Je důležité si čas od času klást otázky, proč dělám to, co dělám. Ptejte se i ostatních otázkou proč. Jedině tak pochopíte, co je pro ně hodnotné a proč to vůbec dělají. Sdílená vize má neuvěřitelný význam, ale nezapomínejte na to, že i lidi kolem vás musí pochopit a osvojit si ji.